Léto je takové zvláštní období. V létě nebo těch letních prázdninových měsících je všechno tak trošku jinak, i teda v církvi. Třeba když jsem tak už před shromážením koukal na ten sál, jsem viděl, že spoustu lidí nevidím, těch, kdo chodí pravidelně, a naopak je tady spousta tváří lidí, které některé vidím možná poprvé, některé vidím po roce nebo po dvou letech, nebo ještě možná díl, tak všechny vás tady samozřejmě vítám a zdravím, ať už jste domácí nebo přespolní. Ale to je dáno tím létem. Lidé odjíždí na dovolenou a někteří, kteří jsou na cestách, zase přichází jako hosté mezi nás. Léto je obdobím, takovým rajským obdobím pro některé lidi, zvlášť pro ty, kteří milují tady dovolenou a moře. A taky je to takové rajské období pro sportovce. Je to tak? Je to tak. Tomáš to musí vědět. Takže to je, jestli sledujete trošku, co se děje v té sportovní oblasti kolem nás, ale během letních prázdnin zpravidla bývá několik různých celosvětových nebo evropských šampionátů ve spoustě různých sportů. Taky bývají občas ty olympiády. Teď vlastně ve finále je eurofotbalové. A pokud jste takový fajnšmekři, tak víte, že ještě bylo jedno takové mistrovství světa právě tento týden, myslím, včera především skončilo. Viděli byste, co to bylo? Ví někdo, jaké mistrovství světa skončilo sportovní? V orientačním běhu. A to nevím, jestli to je takový úplně sport, který by se úplně lidi jako stáli v davech někde na vstupenky na to. Pokud jste to náhodou sledovali, tak jste mohli zaregistrovat, že součástí toho mistrovství světa v orientačním běhu byla jedna taková malá osobní sportovní tragédie, kdy jedna naše reprezentantka zaběhla opravdu vynikající čas, tu několika kilometrovou trať, zvládla v osobním rekordu, opravdu to dala úplně všechno a přiběhla do cíle v čase, který signalizoval, že bude mít medaily. A krátce na to se jí zhroutil svět, já jsem viděl v televizi ty záběry, kdy se dozvěděla, že je diskvalifikovaná, a prostě co to s ní udělalo fyzicky, jaksi psychicky. Diskvalifikovali proto, že na jednom místě si špatně orazítkovala tu příslušnou kontrolu. Orientační běh spočívá v tom, že probíháte nějakými místy, máte nějakou mapu, máte nějaké kódy a musíte proběhnout každým jednotlivým kontrolním stanovištěm, tam si ho musíte orazítkovat, že jste tam byli. A ona v zápalu toho boje si spletla ta stanoviště a místo, aby si orazítkovala svoji vlastní kontrolu, která tam byla pro ní nachystaná, respektive pro tu její ženskou kategorii, tak si orazítkovala kontrolu pro muže. A viděla ve své mapě, kterou měla k dispozici, že ta kontrola je jinde, než v té mapě vlastně ukazuje, že by měla být, ale vzala to na lehkou váhu, nepřipadlo jí to divné, že fyzicky teda ta kontrola je jinde, než by podle mapy měla být. Nepřipadlo divné, respektive ani si neskontrolovala, že tam úplně jiný kód, než jaký ona potřebuje získat. No a vlastně se ukázalo, když by přiběhla do cíle, že veškerá ta snaha, ty dlouhé minuty, které strávila na té náročné trati a i ta několika měsíční příprava na ten závod, to všechno bylo vlastně k ničemu, protože ačkoliv měla osobní rekord, výborný čas, tak byla diskvalifikována. Nedodržela nějaké podmínky toho závodu. Víte, a sport je taková specifická oblast, která má hodně blízko k našemu duchovnímu životu, k té duchovní oblasti, kterou my žijeme. Je to zajímavé, že třeba apoštol Pavel velmi často ve svých listech bere ilustrace ze sportovního prostředí a ukazuje církvi na sportovních věcech, ukazuje, jak máme žít s Pánem Ježíšem Kristem. A my si dneska budeme povídat o tom Pavlově pohledu, sportovním pohledu na náš duchovní život, na naše následování Pána Ježíše Krista. Můžete si otevřít první list Korinským 9. kapitolu a přečtu verše 24 až 27. První list apoštola Pavla Korinským, 9. kapitola, verše 24 až 27. Nevíte, že ti, kteří běží v závodní dráze, běží sice všichni, ale jenom jeden dostane cenu? Běžte tak, abyste ji získali. Každý, kdo závodí, je ve všem zdrženlivý. Oni proto, aby dostali pomíjivý věnec, my však nepomíjivý. Já tedy běžím,
ne jako bez cíle. Zápasím pěstmi, ale ne jako bych tloukl do vzduchu. Ale zasazuji dobře mířené rány svému tělu a podrobuji je, abych se snad, jiným hlásaje, sám nestal tím, kdo se neosvědčil. Když studujeme ten Pavlův život, ať už ve Skutcích apoštolů nebo v jeho listech, tak můžeme říct, že Pavla minimálně v té době před jeho obrácením charakterizuje několik věcí. Tak byl to člověk, který měl vynikající společenské postavení. Víme, že se na několika místech v písmu vlastně chlubí tím, že má římské občanství jako žid. Dokonce se chlubí tím, že se narodil už s římským občanstvím. To znamená, že se musel narodit do nějaké vynikající mimořádné rodiny. Další taková věc, kterou Pavlovi můžeme z písma odhalit, je to, že to byl člověk, který měl výborné vzdělání. Člověk opravdu, dneska bychom řekli, intelektuál. Člověk, který měl ty nejlepší školy a měl spoustu vědomostí. A nejenom vědomostí, tak jak Židé byli zvyklí, vědomosti o zákonu, o písmu, a byl to člověk, který znal kulturu, znal, měl širší společenský rozhled. Když Pavel káže v Aténách, tak cituje antické filozofy, básníky. Že to byl člověk, který měl z dnešního pohledu univerzitní vzdělání. Člověk, který neznal jenom svůj obor, kterým se jako farizeus zabýval, ale znal spoustu věcí kolem toho a dokázal je použít ve své potom službě, kdy se obrátil k Pánu Ježíši Kristu. Pavel byl taky člověk, který měl v tom nejlepším slova smyslu poctivou farizejskou zbožnost. Člověk, který miloval zákon, který miloval Boží slovo, který miloval Hospodina a všechno chtěl dát k dispozici živému Bohu. Celý svůj život mu vydával. No a pak je tady ještě ta jedna věc, která ho charakterizuje, je to člověk, který evidentně měl rád sport. Dokonce se dá odhadnout, že ten sport aktivně provozoval. Pavel vlastně mluví ve svých textech, i tady v té pasáži, kterou jsme četli, o dvou sportovních disciplínách. Ta jedna disciplína byl běh, a tou druhou disciplínou byl pěstní zápas, tady dneska bychom řekli box. A obě ty ilustrace z obou těchto sportovních disciplín Pavel používá, aby nám ukázal důležité věci v našem duchovním životě, včetně odměny, ke které bychom vlastně všichni měli vzhlížet a ke které bychom jako sportovci duchovní měli směřovat a po které bychom měli toužit. V antickém světě, tedy v době apoštola Pavla, kdy byly psány tyto texty, byli sportovci celebrity, ostatně tak, jak je tomu i dnes. A pokud to byl sportovec, který vyhrál nějakou mimořádnou soutěž, jako byly třeba olympijské hry, tak dostávali ti sportovci naprosto velkolepé odměny. Pavel se tady zmiňuje jenom o tom věnci, což byl věnec upletený z olivových ratolestí, který dostal ten vítěz na hlavu, tedy jakási koruna, možná něco, co dneska nám nahrazují ty medaile a diplomy. Ale to nebylo zdaleka všechno, co ti sportovci, co ti vítězové obdrželi. Obdrželi občas i velmi hodnotné dary. Tak dokonce víme, že při prvních olympijských hrách, které jsou historicky doložené, to bylo v roce 776 před naším letopočtem, tak v té jediné sportovní disciplíně, která se tam dělala, což byl právě běh, to běh na jeden stadion, což bylo našich necelých 200 metrů, tak ten vítěz, dokonce jsem dohledal jeho jméno, jmenoval se Koroibos z Élidy, tak ten člověk dostal jako dar za své vítězství na olympijských hrách vesnici. Vstal vesnici s obyvateli. Protože všechno to patřilo. To je super dárek, že? Víme z různých historických záznamů, že ti vítězové, ti sportovci byli oslavováni úplně stejně jako králové nebo jako velcí vojevůdci, když se vraceli z vítězných válečných tažení. Na jejich počest se skládaly ódy, chvalospěvy, hymny, které se pak zpívaly ještě mnoho let, třeba i po jejich smrti. Na jejich počest se tesaly sochy a pořádaly se také hostiny. A dokonce se dá dohledat, že vítězové olympijských her jako bonus dostávali třeba to, že měli stravování zdarma. Tak dostali nějaké stravenky a mohli s tím chodit do fast foodu tehdejších. A dokonce byli osvobozeni od daní. V některých případech úplně, v některých případech dočasně nebo částečně.
Takže vyhrát velkou sportovní soutěž, vyhrát olympijské hry, to opravdu bylo super. A dá se na to použít takový ten slogan známý: vítěz bere všechno. Prostě když jste vyhráli olympijské hry, tak jste byli celebrita číslo jedna, minimálně ten jeden rok nebo čtyři roky, než byly další olympijské hry, tak jste byli v podstatě důležitější a slavnější než císař nebo nějaký místní panovník, a lidé se prostě tomu sportovci klaněli a byl zahrnutý slávou a zahrnutý hmotnými dary. A to, co říká Pavel tady v tom textu, který jsme si četli na začátku, je, že náš život, náš duchovní křesťanský život je zrovna tak takovým závodem. Zrovna tak takovou sportovní duchovní soutěží. Je to závodem o velkolepé ceny. A Pavel, jestli jste dávali pozor, tak v tom 25. verši říká, to, co dostávají ti sportovci, to jsou věci pomíjivé. Věci, které mají dočasnou platnost. Jak už jsem říkal, byly to velké, úžasné věci, které by chtěl každý člověk. Ale Pavel říká, ale oni to dělají jenom pro něco, co bude fungovat, platit, mít hodnotu několik let maximálně. Ale to, o co závodíte vy jako křesťané, o co závodíte vy jako církev, to je odměna, která je na pořád. Odměna, která je na věčnost. Závodíte nebo zápasíte o věnec, který je nepomíjivý, nepomíjitelný. Kdybychom se podívali, nemusíte si to hledat, ale je to druhá kapitola Římanům, tak tam Pavel mluví o odměně pro ty, kteří jsou vytrvalí, kteří jsou vytrvalci, dneska bychom možná řekli maratonci. A Pavel tam říká, nebo zmiňuje několik odměn, které dostanou ti, kteří jsou vytrvalí v cestě za Pánem Ježíšem Kristem. Mluví tam o slávě. To je jedna z věcí, které nás čekají, pokud zvítězíme, je zahrnutí slávou. Když čtete o druhém příchodu Pána Ježíše Krista, tak čtete o tom, že přijde v slávě a vezme si svoji nevěstu slavným způsobem k sobě a posadí nás na trůny a nechá nás soudit celý svět, včetně andělů. Bůh má pro každého z nás připravenou ohromnou slávu. Slávu, jakou si vůbec nedokážeme představit. V té druhé kapitole Římanům Pavel taky mluví o cti. Octi, kterou obdrží všichni ti, kteří dosáhnou té mety Božího království. Mluví tam o odměně v podobě pokoje, tedy míru, naplnění, ten hebrejský šalom, který znamená vlastně naplnění všech potřeb člověka, znamená uzdravení ze všech nemocí, znamená naplnění každé materiální, duševní, duchovní potřeby člověka. Pavel tam mluví o té neporušitelnosti, o tom, že to jsou věci, které už nám nikdo nikdy nemůže vzít. Ten sportovec mohl ztratit, nebo tu jeho vesnici, kterou dostal ten první olympijský, mohli vypálit třeba, nebo lidé mu mohli utíct někam, emigrovat, pokud by to špatně spravoval tu vesnici. Ale Pavel říká, vy máte odměnu, která je nepomíjitelná. Něco, co vám nikdo nikdy už nemůže vzít. Žádná mocnost, žádná síla. A hlavně tam Pavel v tom listu Římanům mluví o věčném životě. Že to je ta hlavní odměna pro vítěze. To je ta hlavní věc, kterou obdržíme spolu s tím vavřínovým nebo s tím olivovým věncem, obdržíme věčný život. Není to jenom Pavel, který mluví o velikosti odměny pro vítěze. Třeba pán Ježíš, když si jenom vybavíte jeho kázání nahoře, třeba Matouš 5. kapitola, kde vlastně formuluje ta blahoslavenství, tak co tam čtete? Vybavíte si ty odměny, které tam pán Ježíš vlastně říká, že, nebo dává jako zaslíbení, že dostanou ti, kteří jsou blahoslaveni. Je tam několik věcí, ale asi to nejpodstatnější je, že je tam napsáno, že blahoslavení obdrží za dědictví co? Celou zemi. A dále je tam řečeno, že blahoslavení obdrží nebeské království. To znamená, pro ty, kteří zvítězí, pán Ježíš má připravenou úžasnou odměnu, která sahá od nebe až po zem. Všechno, co je, všechno, co existuje, ať už v tom materiálním, hmotném světě, anebo v tom neviditelném, duchovním, ať už jsou to věci pozemské nebo nebeské, to všechno bude odměnou pro ty, kteří zvítězí v tom závodě o život, v tom závodě, v té cestě za pánem Ježíšem Kristem. Víte, a to už potom ten slogan vítěz bere všechno, to už platí absolutně. Protože v tom případě už není nic, co by nebylo naším dědictvím.
všechno patří nám, my patříme Kristu a Kristus patří Bohu, je napsáno v písmu. Víte, a to je takový životní vize, životní cíl, ke které bychom všichni měli směřovat, ke kterém bychom měli jít, po kterém bychom měli toužit. Ta věčná sláva, to věčné přebývání s Kristem v jeho království, to zahrnutí tou ctí, to zahrnutí tím pokojem, tím ospravedlněním, neporušitelností, věčným životem, slávou, to všechno má pro nás živý Bůh připraveno. Protože nám to Pán Ježíš vydobil na kříže. Protože Pán Ježíš tam porazil ďábla, protože Pán Ježíš tam porazil smrt. Všechno to připravil a nabídl nám to jako dar. A v tom našem duchovním sportování tady na zemi, v tom našem běhu nebo zápase, vlastně nejde o nic jiného, než ten úžasný dar, který nám Pán Ježíš vydobil na kříži, uchopit ho a učinit ho realitou ve svém vlastním životě. Ale když čtete ty texty apoštola Pavla, tak si všimnete toho, že Pavel byl trošku, řekněme, rozladěný, konsternovaný cizím slovem, z toho, že řada lidí, kteří skrze něj uvěřili, zborů, které založil, lidí, kteří byli dalším ovocem tady té služby, tak žili, jako kdyby žádný závod o ceny neexistoval. Jako kdyby lidé jen procházeli tím životem a tak nějak křesťansky bloumali, jako kdyby o žádné ceny, o žádné vítězství nešlo. Jako by je nechtěli obdržet, jako by ani nevěděli o té slávě, kterou pro ně Pán Bůh skrze svého syna, Pána Ježíše Krista, připravil, který jim nabízí. V tom 24. verši jsme četli, já to přečtu znovu, Pavel tam píše Korinským, nevíte, že ti, kteří běží v závodní dráze, běží sice všichni, ale jen jeden dostane cenu? Víte, dobrá zpráva je, že to není tak, že z nás vyhraje jenom jeden. Jo? Abychom se tady pobili mezi sebou asi. Nejde o to, že vyhraje Tomáš, nebo vyhraju já, nebo může i Tomáš, ale nejenom Tomáš, nejenom já, nejenom někdo z vás. O tom to není, že to musí být jeden člověk. Ale je to varování, nebo ta výzva Pavle o tom, že bohužel ne všichni, kteří v tom závodě jsou účastní, ne všichni, kteří běží nebo zápasí, tu cenu nakonec obdrží. Nejde o to, že to musí být jeden člověk, ale jde o to, aby si to byl ty. Aby si to byl ty, kdo tu cenu nakonec obdrží. Protože Pavel na mnoha místech říká, že ta cena je připravena pro spoustu lidí, kteří nejsou schopni uchopit a učinit ji realitou ve svém životě. A Pavel pokračuje dál a v tom 24. verši dál říká, běžte tak, abyste ji získali. Jinými slovy, ať vaše duchovní životy vypadají tak, jako mají vypadat duchovní životy těch, kteří touží po té slávě, kteří touží po té ceně, po té odměně, která je pro ně připravena v nebeském království. A kdybychom pročítali ty Pavlovy texty, ty jeho myšlenky, tak on vlastně mluví o třech takových podmínkách, které musí být splněny, aby člověk opravdu tu Kristem nabízenou odměnu nakonec obdržel, aby doběhl do toho cíle a stal se tím vítězem. A u každé z těch tří podmínek bych se chtěl aspoň krátce zastavit. Tu první bychom našli v jiném textu apoštola Pavla, je to v 2. listu Timoteovi, 2. kapitola, 5. verš. 2. list Timoteovi, 2. kapitola, 5. verš. A stejně i ten, kdo závodí, nebývá ověnčen. Nezávodí-li podle pravidel. Pavel neříká, že každý, kdo závodí, dostane cenu, ale že cenu dostane ten, kdo závodí podle pravidel. Nevím, jak tomu bylo v tom antickém světě s tím sportováním, jak tomu bylo na tehdejších olympijských hrách, ale dneska sport je hlavně velký biznis a mnoho lidí usiluje vyhrávat i třeba nečistým způsobem. Prostě nějakým způsobem obejít pravidla, zkrátit si trať, dosáhnout nějaké nedovolené výhody oproti někomu ostatnímu, aby získal nakonec ten finanční benefit, který je s tím spojený. Porušují pravidla.
Skočím k jinému sportu. Dneska je to opravdu sportovní kázání. Skočím k jinému sportu. Možná pokud nemáte rádi sport, tak jsem vás asi dneska hrozně zklamal, ale Bible o tom říká, jsou to biblická témata. Další takový zajímavý sportem je jezdectví. Na koních, myslím. Jo? Jezdectví na koních. Největší závod u nás, nejslavnější jezdecký závod, asi víte, který je? Velká Pardubická. Velká Pardubická má takovou zajímavou mimořádnost. Máme jednoho člověka, jednoho žokeje, jezdce na koni, který Velkou Pardubickou vyhrál dvakrát, ale to vyhráli tam s uvozovkami. Protože on byl dvakrát potom diskvalifikovaný. Poprvé se stalo, že se svým koněm proběhl cílem a byl prostě nadšený. Jo, rozumíte, vyhrajete nejprestižnější závod, jaký prostě v této disciplíně existuje. Proběhl vítězně cílem, jenomže se ukázalo, že si zkrátil trať. Nevím, jestli, já toho pána neznám, jestli prostě byl tak ponořený do toho závodu, že si nevšiml, kudy vede, anebo jestli je tak hloupý, že si myslel, že mu to projde a bylo to schválně, to fakt jako nevím, ale on prostě on střihl zatáčku, rozumíte, byla zatáčka a on místo, aby poctivě jako všichni ostatní běželi, tak on to střihl prostě napříč. No a samozřejmě byli tam rozhodčí, byly tam kamery, že bylo to natočené, takže okamžitě diskvalifikovali. Uběhlo pár let a on znovu vyhrál Velkou Pardubickou s jiným koněm. A znovu se velmi radoval. Tentokrát mu ta radost vydržela o něco déle, ale byl znovu diskvalifikovaný. Protože se následně zjistilo, že jeho kůň dopoval. Předpokládám, že ne sám o své vlastní vůli, ale prostě ten kůň byl nadopovaný. Takže ho diskvalifikovali znova. Takže ten člověk, který dvakrát v vozovkách vyhrál Velkou Pardubickou. A něco podobného platí o duchovních zápasech, o duchovních životech. Někteří křesťané mají pocit, jako kdyby neexistovala trať, jako kdyby neexistovaly mantinely, jako kdyby neexistovala nějaká pravidla, nějaké vytyčení, které je třeba respektovat. Nedrží se Boží vůle, nedrží se Božích přikázání, nedrží se Božích pokynů, ale zároveň chtějí být křesťané. Chtěli by si užívat chvály, možná by chtěli mít nějaký post v církvi a hlavně by chtěli být samozřejmě spaseni. Ale ignorují zatáčky, ignorují mantinely, ignorují traťové komisaře, ignorují, že tam jsou nějací rozhodčí a že to má nějaká pravidla. Ale Bible mluví velmi často o pravidlech. Když se podíváme na jiné místo, tentokrát to nebude od apoštola Pavla, ale od Jana, první list Janův, druhá kapitola, verše 3 až 6, první list Janův, druhá kapitola, verše 3 až 6. Tam jsou takové opravdu náročné výroky. A podle toho víme, že jsme jej poznali, tedy Pána Ježíše Krista. Jestliže zachováváme jeho přikázání, kdo říká, znám ho, a jeho přikázání nezachovává, je lhář a pravda v něm není. Kdo však zachovává jeho slovo, v tom se skutečně Boží láska stala dokonalou. Podle toho poznáváme, že jsme v něm. Kdo říká, že v něm zůstává, musí sám také žít tak, jak žil on. Uf. Vidíte, jak vysoko je ta laťka? Žít jako Ježíš. Žít jako Kristus. Kdo tvrdí, že zná Ježíše Krista, kdo tvrdí, že s ním chodí, že s ním má vztah, musí žít, tady není měl by, možná bude, ale musí žít tak, jako žil on. Dobrá zpráva je, že na to nejsme sami. Že nejde o naše schopnosti, nejde o naši sílu. Ale Bůh nám dává svého Ducha Svatého, který nám může být průvodcem, pomocníkem, podporovatelem, utěšitelem, tím pánem, který nás provede všemi těmi úskalími duchovního života, abychom byli schopni naplňovat Kristovu vůli. Dokonce je tam ještě jedna dobrá zpráva, protože ten duchovní závod, ten duchovní zápas přece jenom se liší od toho sportovního v tom, že v tom sportovním, když porušíte pravidla nějakým zásadním způsobem, tak jste diskvalifikováni okamžitě. Ale v tom duchovním běhu přece jenom ten pán toho závodu je velmi milosrdný. A i když někdy vybočíme z tratě, nebo na ní upadneme, nebo uděláme nějakou jinou hloupost, která nepasuje do těch pravidel, tak nám dává milost povstat
a znovu se rozběhnout a pokračovat v tom závodu. Víte, to je ta dobrá zpráva na křesťanství, že to nesouvisí jen s naší schopností, s naší silou, ale velkou roli v tom hraje Boží milost a působení Svatého Ducha v našich životech a Boží odpuštění a milosrdenství. Ale jedna věc, kterou je potřeba, abychom si uvědomili, že veliký rozdíl mezi tím, když někdo padá, klopítá nebo vypadne z té trati, protože prostě to fyzicky nezvládne, duchovně nezvládne, protože prostě v tu chvíli na to nemá sílu, prostě není to úmysl, ale nezvládne to. A něco jiného, když někdo záměrně podvádí, když někdo záměrně uhýbá z cesty, když někdo naprosto vědomně porušuje Boží pravidla. Tam je ten obrovský rozdíl, který dělá pak to, jestli člověk může pokračovat v tom závodu, anebo jestli je diskvalifikovaný. Takže to je ta první věc, o které mluví písmo a o kterou Pavel zmiňuje, že je nutná pro vítězství. Dodržovat pravidla. Dodržovat trať, mantinely, pravidla, které stanovil Bůh pro cestu za ním. Ta druhá věc, ta se nachází v tom textu, který jsme četli na začátku, v 1. Korinským 9. kapitole, v 25. verši jsme četli, že každý, kdo závodí, je ve všem zdrženlivý. Různé české překlady, tam ten řecký termín překládají různě, třeba v ekumenickém nebo v 21. byste našli, že tam mluví o sebekázni. Jeruzalémská Bible to překládá jako odříkání. Znamená to potřebu a nutnost jakési sebedisciplíny. To není o pravidlech, to není o tom, že musím proběhnout tu správnou trať správným způsobem, že nesmím porušit zákony toho závodu, ale je to o tom, že jestli chci vyhrát, tak mě to něco stojí. Stojí mě to nějaké sebezapření, nějakou ochotu k oběti, ochotu zříce možná i svých práv nebo nějakých svobod, zapřít sám sebe, abych mohl dosáhnout to vítězství a tu odměnu, která s tím souvisí. Tady ta pasáž z 9. kapitoly 1. listu Korinským, ta je vlastně v kontextu, tam Pavel mluví o tom, že nemáme pohoršovat své bratry a sestry. Jídlem. To je taková banální věc. No, nevím, jak moc nad ním přemýšlíte. Ale Pavel tam rozebírá situaci, která evidentně nastala v tom Korintu, kdy někteří křesťané pohoršovali tím, co jedli, tedy jedli nějaké maso obětované modlám, možná to souviselo ještě nějaký s dalšími věcmi, mluví tam o nějakém znevažování večeře páně třeba. A Pavel tam jasně říká, že je lepší vzdát se svých svobod, ale posloužit svému bratru nebo své sestře, než lpět na svých právech a druhé odradit od cesty za Kristem, nebo ho pohoršit, nebo ho nějakým způsobem zranit. To je ochota k sebeoběti. To je to, co říká pán Ježíš, když říká, kdo chce jít za mnou, vezmi svůj kříž a následuj mě. Někdy to lidé špatně chápou. Co to znamená ten kříž? Někteří lidé třeba se narodí s nějakým postižením nebo s nějakou nemocí a říkají, že to je jejich kříž. To není tak úplně pravda. Protože o tom kříži, o kterém mluví pán Ježíš, to je kříž, který na sebe berete dobrovolně. Jestliže se někdo narodí s postižením nebo onemocní nějakou vážnou nemocí, to není onesení kříže, to vám nic jiného nezbývá. Tam můžete jenom věřit, že vás Bůh uzdraví, anebo jít na operaci, nebo si vzít nějaké léky. Ale tam nemáte možnost si zvolit, jestli to postižení chcete nebo nechcete. Ale to, co říká Ježíš, když mluví o vzetí kříže, tak je to o ochotě popřít nějakou svoji svobodu, popřít nějaké své právo a rozhodnout se jít za Bohem i za tu cenu, že mě to něco bude stát. Když máte na výběr. Když máte spoustu možností, jak řešit nějakou těžkou situaci a vy se rozhodnete ji řešit biblickým způsobem, Božím způsobem. Když se rozhodnete proto, aby mohla třeba růst církev, nebo abyste někoho přivedli k Pánu Ježíšímu Kristu, obětujete svůj čas, obětujete své peníze. Mohli byste dál chodit v neděli na bohoslužbu a vytvářet image vlastně zdravého křesťanství, ale vy se rozhodnete obětovat něco ze svého času, něco ze svých peněz, něco ze své energie, času, který byste mohli věnovat svému sportování třeba, mohli byste věnovat své manželce, manželovi, dětem, mohli byste ho věnovat krásnému výletu, mohli byste to věnovat své dovolené.
A vy se rozhodnete to dát na oltář toho, aby někdo byl spasený, aby někdo byl zachráněný. Kdysi jakýsi zápasník mluvil se svým trenérem a měli takovou polemiku, a myslím, že řada našich fotbalistů mívá podobné polemiky. To opravdu, abych mohl pokračovat v tom sportu, tak musím žít dobrou životosprávu. To opravdu musím přestat pít, přestat chodit na mejdany, přestat kouřit. To nemůžu v těch věcech pokračovat dál. A ten trenér mu říkal, můžeš pokračovat dál, ale nevyhraješ. A o tom je ta duchovní cesta. A apoštol Pavel říká, všechno můžu, ale ne všechno mi prospívá. Takže to je ta druhá věc. První, řekli jsme si, je dodržování pravidel, jasně stanovených pravidel závodu, božích přikázání. Pak je tady ta druhá věc, ochota k nějaké sebedisciplíně, sebezapření, ochota k nějaké zdrženlivosti, ochota přinášet oběť, rezignovat na svá práva, na své svobody, abych mohl být užitečnější v boží práci. No a pak je ta třetí věc. Víte, když budete dodržovat všechna pravidla závodu, a budete opravdu držet diety a zapírat sami sebe, tak pořád ještě zdaleka nemáte jistotu, že vyhrajete. Ani jistotu, že dosáhnete vůbec cíle. Protože ta ještě třetí věc, kterou potřebujete mít zmáknutou. V té 9. kapitole 1. Korinským přečtu verše 26 až 27. Já tedy běžím ne jako bez cíle, zápasím pěstmi ne jako bych tloukl do vzduchu, ale zasazuji dobře mířené rány. Ta třetí věc, kterou potřebujeme, je technika. Potřebujeme si osvojit techniku toho sportu. Potřebujeme mít zmáknutou tu naši cestu za Pánem Ježíšem Kristem, vědět, jak to dělat, aby ten náš duchovní život byl efektivní, aby nesl ovoce. Nejde jenom o dodržování přikázání, nejde jenom o sebezapření, ale taky o to, jak se mám modlit, jak mám studovat písmo, jak mám sloužit v církvi, jakým způsobem mám komunikovat a tak dále. Já jsem dělal a to je možná asi poslední sport, který dneska budu jmenovat. Já jsem dělal úplně jiný sport, možná jsem měl blízko k tomu orientačnímu běhu, ale můj hlavní sport, který jsem dělal, byla sportovní střelba. A takový krásný sport, při kterém se moc nenaběháte teda. Ale o to víc tam záleží na preciznosti a na přesnosti. Musíte si osvojit techniku dýchání. Musíte zmobilizovat nějakým cvičením některé svalové skupiny, abyste v té konkrétní soutěži zaujali tu ideální polohu, která vám umožňuje trefovat desítky. Ať už střílíte v leže, nebo v kleče, nebo ve stoje, vždycky je to hodně o té technice. Dýchání a technika v tom střeleckém sportu, to jsou nejdůležitější vlastně věci. A já jsem objel mnoho závodů, včetně takových jako opravdu celostátních, prestižních. A i tam jsem zažil, kdy sportovec, který tam soutěžil, a myslím, že dokonce to stalo i na nějaké mistrovství světa nebo olympijských hrách někomu, že to bylo v televizi, střelí desítku, ale bohužel do jiného terče. Svému sousedovi. A to si říkáte, to je blázen. No ale ono, když tam ležíte někde na páskování vedle sebe, máte mezi sebou cirka půlmetrové vzdálenosti a zaujmete špatnou polohu, špatně si nastavíte úhel, tak najednou na tu vzdálenost, jako když střílíte třeba na 50 metrů, rozumíte, tak to je otázka milimetrů potom. Jako, jo. Prostě máte ten úhel špatně nastavený. A když si toho nevšimnete, nebo váš trenér, pokud vám stojí za zády, nezjistí, že nejste kolmo, ale trošku našikmo, tak velmi snadné strefí desítku do terče někoho jiného. O tom tady mluví apoštol Pavel, že jsou běžci, kteří běží usilovně, ale bez cíle. Kteří jako kdyby nevěděli, jak, kudy běžet. Že jsou zápasníci, kteří boxují, mají to skvěle zmáknuté, ale nedokáží trefit soupeře. Boxují do prázdna. Neví, jak ty ruce použít. Jsou horliví, drželi ty diety, mají natrénováno, dodržují všechna pravidla, jenom se neumí trefit. Je dobrá zpráva, dneska je spousta dobrých zpráv. Bůh nám dal tři trenéry, aby nás naučili dobrou techniku. Tím prvním trenérem je Bible. To je ta úžasná knížka, kterou mám tady na stole, kterou možná máte ve svých mobilech, nebo nevím kde, jestli máte.
máte nějakou určitě někde. Byla tragédie, kdybyste neměli. Víte, a když děláte sport, pokud ho děláte vrcholově, se svým trenérem jste v podstatě víceméně každý den, nebo minimálně xkrát do týdne. Jsou křesťané, kteří chtějí dosahovat skvělých věcí, ale Bibli mají založenou hluboko v nočním stolku. Pod svým mobilem nebo tabletem, pod sušenkama, nevím, co tam ještě můžete mít. Potřebujeme čerpat z Bible ty pokyny, které tam jsou stanoveny. Abychom věděli jak. Abychom věděli jak soutěžit, abychom věděli jak běžet, abychom věděli jak zmáknout tu správnou techniku. Takže Bible, to je ten první trenér. Druhým trenérem, to už jsem tady zmiňoval, to je Duch Svatý. Potřebujeme rozumět Duchu Svatému. Potřebujeme budovat společenství s Duchem Svatým. Potřebujeme být plní Ducha Svatého a slyšet jeho hlas. Potřebujeme, aby nás vedl naším životem, protože je spousta věcí v našich životech, o kterých prostě Bible nemluví. Bible nám předkládá nějaké principy, nějaká základní pravidla, sem tam je tam něco podrobnějšího, ale neřekne nám, koho si máme vzít za manžela, za manželku, neřekne nám, jak řešit konkrétní konflikt třeba v práci, neřekne nám jak máme, kde máme pracovat nebo co máme studovat. Potřebujeme Ducha Svatého, aby nás prováděl naším životem. Potřebujeme se naučit spolupracovat s Duchem Svatým, potřebujeme se mu podávat a nechat se jim vést. No a ten třetí trenér, s tím má její křesťané úplně největší problém, a to je církev. Spousta křesťanů by ještě akceptovala tu Bibli. Jsou křesťané, a věřím, že jich relativně dost, kteří by byli schopni akceptovat Ducha Svatého. Hlavně, když jim říká, co oni chtějí slyšet, ale velká část křesťanů má problém s církví. Přijmout církev. Přijmout církev jako trenéra. Bylo napsáno, že Bůh dal církev proto, abychom se vzájemně povzbuzovali, abychom se vzájemně napomínali. To je to, co dělá trenér. To je, jednak jsou to vědomosti a jednak je to to hecování, to povzbuzování, to tleskání a to taky to napomínání, když něco uděláte špatně. Bible říká, že železo, je to v knize přísloví, železo se ostří železem a jeden ostří druhého. Jestli chceme být účinnými, naostřenými nástroji v Božích rukou, potřebujeme jedni druhé, aby nás obrušovali, aby nás ostřili. Potřebujeme církev, abychom se naučili správně běhat a správně bojovat. Jak má člověk se vidělý z církve, ze společenství, je odsouzený už jenom poslouchat ty dva zbývající trenéry, který ještě má, Bible a Ducha Svatého, ale ono to velmi často vede k tomu, že ta Bible už leží pak někde v tom stolku a s tím Duchem Svatým si úplně nerozumím. A tam ten závod končí. Tam už to nikam nevede, nikam se to neběží. Možná můžu vzpomínat na ty zlaté dny, kdy jsem byl pokřtěný, kdy jsem dokonce měl v církvi nějakou službu, ale jakmile odložím ty tři věci, ty tři trenéry stranou, už nemůžu vyhrát. Nevěřím tomu, že to je možné. A ještě jedna věc taková zajímavá. K závěru už se blížíme toho povídání sportovního. Když se podíváte znovu do 9. kapitoly 1. Korinským, tak všimněte si, s kým tam Pavel boxuje. Komu tam Pavel zasazuje ty rány? Víte, my, křesťané, nejvíce zasazujeme rány jedni druhým. Proto je ten důvod, proč často lidé nemají pozitivní vztah k církvi. Protože tam vznikají zranění. Protože tam vznikají tlaky. Protože se s někým nepohodnou, zahořknou, přestanou chodit na jiný sbor, tam se zase nepohodnou, začnou chodit do třetího sboru a tak dál a tak dál. Naším nejčastějším nepřítelem jsou lidé. Nejčastěji si vyřizujeme účty s lidmi. Snažíme se prosadit na úkor druhých. Jakoby platilo to, co jsem říkal na začátku, že z nás může vyhrát jenom jeden. A já se musím protlačit, abych to byl já. Ale to Bible neříká. A když se podíváte na apoštola Pavla, tak on bojuje s kým? Sám se sebou. Zasazuji dobře mířené rány komu? Svému tělu. A podrobují je, abych se snad, jiným hlásaje, sám nestal tím, kdo se neosvědčil.
Víte, ať už máte ke sportu vztah pozitivní nebo negativní, tak vás chci pozbudit, abyste ta Pavlova slova o sportování brali opravdu vážně. Protože jestli je v Novém zákoně zobrazena nějaká postava, která má všechny rysy člověka, takového ideálního učedníka, ideálního následovníka Pána Ježíše Krista, tak je to bez pochyby apoštol Pavel. Člověk, který pro Krista se zřekl dokonce svého soukromého života, nikdy se neoženil, nikdy nezaložil rodinu. Všecko, co měl, všechny svoje schopnosti, vědomosti, peníze, čas, fyzické síly, všechno dal do misijní práce a pak do pastýrské, respektive apoštolské služby. To byl opravdu učedník par excellence, jak se říká. Ale všimněte si, že ani tento precizní učedník nikde neříká, já vím, že to mám v kapse. Já vím, že hotovo. Už nic nepotřebuju. Já jsem v pohodě. Učte se ode mě, protože jsem dokonalý. On říká, učte se ode mě a říká, jako já se učím, jako já napodobuji Pána Ježíše Krista. Pavel si nikdy nemyslel, že už dosáhl cíle. On pořád sám sebe vnímal jako běžce na trati, nebo jako boxera, který boxuje se svým soupeřem, se svými vlastními žádostmi. Poslední místo z písma, na které se podíváme, opět to bude text apoštola Pavla, Filipským 3. kapitola, verše 12 až 14. Filipským 3. kapitola, verše 12 až 14. Ne, že bych již toho dosáhl. Znovu zopakuju. Ne, že bych již toho dosáhl. A nebo že bych už byl dokonalý. Úsilovně však běžím, abych se opravdu zmocnil toho, k čemu se i mne zmocnil Kristus Ježíš. Bratři, já si nemyslím, že jsem se již toho zmocnil. Jedno však činím, zapomínaje na to, co je za mnou a natahuje se po tom, co je přede mnou, běžím k cíli, pro cenu Božího povolání vzhůru v Kristu Ježíše. Jsem apoštol, založil jsem několik sborů, ale nemyslím si, že už jsem u cíle. Nemyslím si, že jsem dokonalý. Vím, že jsem závodník na trati. Vím, že jsem běžec. A to, co dělám, je, snažím se pořád získat tu cenu. Tu slávu, kterou pro mě Pán Ježíš připravil. Chci vzít to všechno, co má Pán Bůh připravené pro mě jako pro vítěze. Natahuju se zatím. Zapomínám na všechny svoje křivdy. Zapomínám na svá zranění. Zapomínám na své pády, na svá selhání a jdu za Ježíšem a prosím Ducha Svatého, aby mě provedl vítězně do té cílové pásky. Pavel běží, Pavel bojuje o ten nepomývý vavřín, o tu korunu určenou vítězům. Tak vás jenom pozbudit, abyste toho Pavla měli před očima. Abyste ho následovali v jeho rozhodnutí. V jeho lpění na pravidlech, abyste ho následovali i v jeho sebevydání a sebeobětování, abyste ho následovali i v jeho technice. Aby tam, kam doběhl, věříme on, před 2000 lety, jsme doběhli i my všichni. Moc bych si přál, aby až jednou protnu já tu cílovou pásku, tak abych tam všechny vás, kteří dneska sedíte, potkal. Abychom mohli usednout k té slavnostní hostině pro ty vítěze. Nechali se obsluhovat anděli a seděli s Pánem Ježíšem a radovali se z té věčné odměny, kterou pro nás připravil. Kéž tam nikdo z vás, ani já, ani vy, nechybí. Amen. Pojďme se modlit. Můžete si prosím postat. Hospodine Bože, my ti děkujeme za to, že nám tak stavíš před oči takové věci, které možná jsou některým z nás vzdálené, jako je sport, který je takovou světskou zábavou, Pane, ale my ti děkujeme, že používáš, Pane, i tyto věci, aby si nám přiblížil pravidla, tajemství, principy svého království. Děkujeme ti za Pavla, Pane, který dokázal to, co se naučil ve sportu, aplikovat do svého duchovního života. A prosíme, Pane, kéž to dáš milost, abychom se to naučili i my. Pane Ježíši, prosím za to, aby nikdo z nás na té trati neselhal. Prosím tě, aby se nikdo neztratil. Aby nikdo neuhnul a nezačal si běžet svým vlastním směrem. Pane, prosíme tě za to, aby když už někde selžeme, něco uděláme špatně, něco nezvládneme, aby si nám dal znovu tu milost povstat a v tom závodu pokračovat. A Pane, prosíme tě za to, abychom doběhli. Abychom doběhli, abychom se stali vítězi. Abychom nebyli mezi těmi, před kterými se zavřou dveře. Pane, prosíme, abychom mohli vejít těmi dveřmi a mohli tam zakusit tu slávu, usednout za tím stolem a prosíme tě, abychom si mohli užít té odměny pro vítěze,
kterou si pro nás připravil. Pane, kéž tam jsme všichni, kteří dneska stojíme. Kéž tam jsou ještě mnozí další, kteří teď jsou v těch domech, v těch ulicích, bytech tady kolem nás. Kéž jsou tam naši rodinní příslušníci, kéž jsou tam naši přátelé, pane, naši spolupracovníci, naši spolužáci, naši sousedé, pane, naši kamarádi. Prosíme, pane, aby je si povolal do toho závodu a také jim si dal milost zvítězit. Prosíme tě, Bože, aby si nás k tomu zmocnil. Prosíme tě, dej nám vítězství ve tvé jménu. V jménu Pána Ježíše Krista. Amen.